přichází Lamp Oldry s číslem 24. Gilliard. Oldry. Líží se koši a tohle už Lamp Oldry udělal velmi dobře. 11-20. Na druhé straně už je Lamp Oldry. A proměnil svůj stop jump 68-65. Sehnal na chvíli zdvojený, tady se otevřel prostor pro Petra Bendu a poté Lamba Oldryho, který odpovídá stejným způsobem. Příbodová střela Lamba Oldry. Od Petra Bendy, Lamba Oldry. Stále Lamba Oldry, poslední 4 sekundy, Lamba Oldry musel pálit z dálky. A dává svou druhou triku za sebou, 70. Basketbalistů. Kříž vyhodil na perimetr poslední 4 sekundy. Míč má v rukou Lamp Oldry a půjde samozřejmě střílet přes Ondřeje Švece. 87.